pěkně děkuju. Letos. Nepřeslunili jsme ho? Nepřeslunili. Víno, víno, došlo. To mi došlo. Ale jinak doufám, že se vy i váš doprovod bavíte dobře. Nebo snad ne. Promiňte výsosti, ale z evropských dvorů jsme zvyklé na poněkud. Jinačí úroveň. Ano, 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 to třeba ve Španělsku tam jsme viděli. Maury. Maury, Maury, ano, to je pravda. Tam jsme viděli Maury, tak ty vám byli. Černý jako uhel. Prostý. Ano, oni papoušci pamatujete, ty byli tak krásný zelený. Papouš, červený, žlutý. No, no, a pamatujete si na toho muže, který si lehl na hřebíkové lože? Skoro na ní. Ano, no, představte si tím malý. Máme všechno, mám to stichlý, zimové ože, okamžiče. Přebyky,